Můžete. A ještě jednou. Tým s hvězdou zářící. Červená a bílá, to je naše síla. Fotbal milujeme, jako vybojujeme. Vítězství slavíme, my jsme Slávie. No já myslím, že bez nácviku to bylo úplně skvělý, takže... Ještě jednou, neboj. Děkuju za připomenutí. Tak, aby to rodičům nebylo líto, tak i pro ně bylo něco nachystaný. A ono se to hodí, když je třeba zimní období a je zima, takže si jako zafandíte a tím se zahřejete. Takže můžou, počkej, jak kluci, tak rodiče, tak faninky, jo? Tak, a začíná to Slávě, jo? Tak můžete Slávě a všichni.